Dobrý. Budeme další. Stačí, Luke? Co? Pak budeš ukazovat, hlavně netoč mě. Vzkaz. Máš sexy výlet. To je jedno, ne? Zuzi, tak ahoj Tama. Ne, děcka, netrhejme partu. Žádná parta nejsme, stejně žádnou nemáme. Přesně tak. Zuzi, hru můžeš hledat po cestě Tama. Ještě málo. My jdeme na hoště, dívejte, oni jsou v obchodě. No nejdeme 20, kdybychom šli 20, řeknu jo, kašleme na to. Jdem na hoště. Já ti držím pouzro, tak mě neto. Počkej, jak to zestříhám. Ne? Já z vás bláznu. Tak jako, No tak jak když jsme šli v Kroměřížu do Česká zpátky. Mně to je jako, když můžu jít 4 km nebo 7, tak se rozhodně vypadá. Jako, kdyby to bylo 20, tak jako Taková debilní trafozová. 50. Jo, nebo 7. Co jsi chtěl? Hej, mozi. To všechno jde na paru. Děkujeme, brutální výlet. No, zatleskáme. Ondro, řekni nám něco do kamery. Líbí se ti výlet? Ty fakt natáčíš? Líbí se ti výlet? Mě se neptej. Franko, líbí se ti výlet? Ano, Ano? jasně. A jak moc? Poraď se s bratrem. Či neodpovídej. Poraď se. No comment. Lukáši, politik. já ti něco řeknu, ale potom to musíš smazat. Lukáši, už netoč, jestli točíš. Hanáci! Češi! Češi! Tak Hanáci nebo Češi? Češi! Chlapka číslo 1. Pavču. Když se zeptají, oni jsou všichni. Harry, líbí se ti výlet? Řekni. Poslouchám. Ano, líbí. Musíš ho natočit ze předu, jak je to z mrzku. Mradáš, ne? Jaj. Co? Já jsem se dneska neučesal. Řekni své pocity. Řekni se pocity. Zase, řekni své pocity. Jak si cítí? Harry, je to dobrý? Je to dobré. A koukáš mi písmenka? No, já jsem zaměřil tu zmrzlinu, ale... No právě. Samozřejmě, že hořká čokoláda a udělat z toho film. Co? Uměří hořká čokoláda? No, Hele, to jsem zavinkou. taky asi. Zabludil ještě. Takhle říká to na to. Stačí. Škodovku pěkně. Můžeš natočit mě s mým novým mobilem. A zatím Škodovku. Čísla tam nalepej, když to je dobrý. Nejlepší auto.
Pojď. Protože To bude video. to si nepamatuju číslo, já si vyletu na tebe. Takže já ani A novější. Pojď. To se bude jmenovat Vývoj Škody. Co video? Aeropol. Kalocka máš na druhé straně. To bych si pohoršil, ale. Už to radši ne. Jak řekl Mozik, si nad ní, ale teď to budeš jenom stoupat. mám to dokumentováno. Jaká překopla? Momentálně Přidala se? Momentálně mám všechno. No začím tu zvláštní školu.